Palace Pictures uvádí. Hudba je větší objev než všechna učenost a filozofie. Ludwig van Beethoven. Nikdy to nevzdávej. Přeji všem hezké léto. Slečno Plečerová, zkouška je zítra ve 4. Poslal jsem vaše doporučení, jak jste po mně chtěla. Děkuju, pane Holkombe. Naschle. Ty tam opravdu půjdeš? Jsem asi trhlá, ale zpívám ráda. A nechci ho zklamat. Bohem, Flexstaffe. Ahoj, Terry. Počkej. Ahoj, Matthew. Ahoj. Mám pro tebe lístky na koncert, co jsi chtěla. Jo, a já mám peníze. Úžasný. Díky. Tak uvidíme se na zkoušce. Jasně, tak jasně. Chudák, celý příští měsíc bude dumat o tom, jestli tě nepřivedu do jiného stavu. Nech toho, je zlatý. Střední škola? Gratulujeme našim maturantům. Jako hordy milovníků léta se všichni vrhnou na nic netušící Flagstaff Arizonu. Co pak nám řeknou o posledním dnu ve škole tyhle sebevědomé dámy? Já mizím, Riverdale! Já škola skončila! Dobře, kamera tě má ráda. Co děláš dneska večer? Pole, přestaň mi balit, kamaráta, co budeš dělat ty? Loren, nesváděj mi bráchu. Terry, řekni mámě, že se zdržím. Ale grillujeme na tvoji počest. Musím ještě někam zajít. Schovej mi jeden spálený hamburger, hodíš jo? Hodíš mě domů. Co budeš dělat v létě? Pojedeš někam? Budu zpívat ve sboru. Bezva. A pak musím pomáhat v restauraci. To bude zábava. Ale nejvíc bych se chtěla v srpnu dostat do letních hudebních kurzů. Skutečně? A do kterých? Do nějaký muziky v LA. Tati, to není jen tak nějaká muzika v LA. Je to hudební konzervatoř Briston Hillman. Nejlepší kurzy na západním pobřeží. Možná, že v celé zemi. Nezačínej zase. Ale tati, pro mě je to důležitý. A navíc jsem jim už poslala žádost a CDčko. Máma mi to dovolila. Tak to ne. Nikam nepojedeš. Simone, nebuď tak tvrdohlavý. Nino, prosím. To nic. Kde jsi byl? Loučil jsem se s klukama, bylo to naposledy. Ahoj, teto Nino.
Gratuluju k absolvování. Děkuju ti. Tady máš. Odnesu to. Co s ní je? Terry chce jet na ten báječný hudební kurz do LA a táta má jako obvykle samý stupidní námitky, aby nejela. Nino, nejhezčí holky ze středních škol jezdí do LA. A jak tam dopadnou? Tati, nezdá se ti Terry trochu jiná? To nemá cenu. Myslím si, že je ojedinělá na celý planetě. Je to moje holčička. A proto do LA nepojede. Je jí 16, copak to pro boha nechápete? Žádost podali stovky lidí. Když ji vyberou, tak je to důkaz, že tam patří, nebo ne? Když mi bylo jako tobě, taky jsem všechno věděl. Ale viděl jsem toho mnohem víc než ty. Co jsi z celého světa viděl, tati? Přední a zadní vchod dědovy restaurace? Dobře, tak dost. Pole, to stačí. Stvrdnul jsi tady a chceš, aby tu byli všichni s tebou. Brzdi, Pole, nebo tě potrestám. No tak, hoši. Nechtěli byste se přestat hádat. Tohle je oslava, tak koukejte pěkně slavit. Ano? To zatracený uhlí nechce chytnout. Zkus tohle! Co tu děláš? Máš domácí vězení! Jak miluju rodinný setkání. Hned přijdu. Odjakživa. Ještě jsem neměla šanci pogratulovat ti k přijetí na univerzitu. Děkuju. Konečně odtud vypadnu. Teto Nino, jestli Terry vezmou do toho kurzu, musíš zařídit, aby jela. Když zůstane, udusí se tu. Ano, já vím. Taky si to myslím. Takže jsi na mý straně? Vždycky. Ale... Co se děje? Nic. Máte pravdu. Co? Ahoj, otravo. Počkej, nekaž mi záběr. Nějaký veselý klip pro neváhy a toč? And I feel so strong. Dámy a pánové, dnes máme ve Fletcherových zážitcích příjemné překvapení. Je pro mě velkým potěšením představit vám osobitý hlasový styl jedinečné Terry Fletcherové. Pole, to bylo krásný, děkuji. Následující píseň je pro fanoušky. Co tady děláš? No, víš, díky tomu všemu, co se dneska stalo, jsem ti zapomněla dát absolventský dárek. Three days grace? Jo! To snad není možný. Kdy? Dneska. Ale ne. Mám domácí vězení. Pole, co pak si nikdy neporušil pravidla? Když nepůjdeš, tak nemůžu jít taky. Co dělat? Prosím, jsou to 3 days grace.
že bychom vylezli oknem? Jo, jasně. Pláč. Nemůžu uvěřit, že jsi mě vytáhla. To bylo poprvé. Kdo ví, kdy ještě porušíme tátu v zákaz? Nezůstanu tady ve Flagstaffu, Terry. Hledám práci ve Phoenixu, takže pojedu rovnou do Arizony a už se nevrátím. Proč odejdeš takhle? Musím. Táta a já... To nejde. Čas dozral. Jen mě mrzí, že na ně budeš sama, Terry. Ne, o mě se vůbec nemusíš bát. Vycházím s nimi. Jo, a toho se právě bojím. Jde o víc, než s někým vycházet. Děláš, co chtějí. Chováš se jako dcera stepfordský paničky. Mám to brát jako lichotku? Až ti táta zkazí ty kurzy, tak tě to nebude bolet? To bude strašně bolet. Tak udělej scénu. Rozbij něco. Křič. Cokoliv. To nikdy nebyla moje parketa. Máš nejlepší hlas, jaký jsem kdy slyšel. Ale jestli budeš žít svět podle Simona Fletchera, tak ve 40 budeš zpívat kočky pro křesťanský sdružení. To by bylo strašný. To teda jo. Jo, to je krása. Co, není tady ve Flagstaffu krásně? Yeah! Díky! Hojí se to pěkně. Bolí vás hlava? Kdy jste se narodila? 20. dubna. Příště nechte odpovídat jí. Který měsíc je teď? Červen. Co se děje? Proč nemůže mluvit? Terry, řekněte mi to prosím hlasitěji. Červen. Správně?
Sledujte světlo očima. Přestaňte! Okamžitě s tím přestaňte! Kéž bych byla starší. Bojím se, že něco plácnu a bude ti ještě hůř. Teto. Ahoj, naše servírko. Terry? Proč pak to bylo v koši? Vzali tě. Moc ti gratuluju. Paul by byl na tebe tak hrdý. Mami, co si to udělala? Kdyby tu byl Paul, tak by se o tom s tátou zase pohádal. Teď je všechno úplně jinak. Ještě pořád tam chceš jet. Já už nemůžu zpívat. Tomu nevěřím, Terry. Proč mě nenecháš, abych to s tátou zařídila? Myslím, že by měla Terry někam odjet. Potřebuje na chvíli vypadnout a ráda bych, aby za mnou v srpnu přijela do Palm Desert. To snad ne. Měsíc jen s tebou a v poušti? S nikým nechodíš? Jsem pořád mezi muži, ale ne, nechodím. Jo, chvilku. Kdo mi bude pomáhat v restauraci? Skutečně jsi tak sobecký, Simone. Kdo mi bude pomáhat v restauraci? Teto Nino, jak jsi to mohla udělat? Ještě nikdy jsem tátovi nelhala. Já si jen myslím, že je to tvůj život. Tak si ho tedy žij naplno. Ale proč takhle nečestně? Zdá se, že toho o tátovi ještě hodně nevíš. On a jeho kamarád dostali stipendium fotbalového týmu univerzity v LA. Opravdu? A když potom odmaturovali, naše restaurace prosperovala, ale rodiče už nemohli. Ani jeden z nás ji nechtěl převzít, ale tvůj táta cítil, že nemá na výběr a zůstal. Jeho kamarád odešel do LA, ale rychle tam zabředl do zhýralého života a ze školy ho vyhodili. Ale já vím, že kdyby táta to stipendium přijal, tak by dostudoval. Co to má společného se mnou? To nevím. Všechno. Ale rozhodnout se musíš ty. Chtěl by, abys ho měla ty. Paul by chtěl, abys ho nosila.
Neměla jsem ho vylákat. Tady to nebyla tvoje chyba. Ale když mě to celou dobu tak hrozně trápí. Já vím, holčičku. Nemůžu to udělat. Nepojedu tam, nebudu tátovi lhát. Ještě je moc brzy. Terry, řeknu mu, že nejseš u Niny hned, jak k tomu bude vhodná chvíle. Nejdřív z toho bude šílet. Ale pak si uvědomí, že to bylo pro tvý dobro. Jseš si jistá, že je to správný? Ne. Nejsem si jistá ničím. Jenom chci, abys byla šťastná. Tak jo. Pojedu tam. To je dobře. Tak co, zvládnete to? Jo, posadí mi tady na nádraží do vlaku a Mnina ji v Palm Desert vyzvedne. Buď klidný. Hm. Tak jeď. Pro tebe. Tati. Nechci, aby za tebe Nina všechno platila. A chci, aby se brzy vrátila, ano? Jo. Mám tě ráda. Já taky. Zavolej, ano? Jasně. Kdykoliv zavolat. A spoj se přitom s Ninou, ať to vypadá, že jste spolu. Táta s ní určitě bude chtít občas mluvit, ano? Chápu, mami. Miluju tě. Já tebe taky. Pomůžu vám, počkejte, já sám. Děkuju. Kam zmizelo moje sako? No, vítejte v LA, tak to tu chodí. Sako je pryč. Hudební konzervatoř Bristol Hillman. No tak. Haló? Je tam někdo? To je snad vtip. Haló? Promiň, je plno. Hodláš mě snad ještě obtěžovat? Jasně, je pozdě, jsem unavená a všechno, co chci, je dostat se do svýho pokoje. Jaký je heslo? Myslím, že jsme vykročili špatnou nohou. Jsem Terry. Jay. Měla jsi říct opice. To je heslo. Mm-hmm. Který pokoj?
315. Jay, tady seš. Poslala jsem tě pro sváču a ty jsi přivedl tohle. Styď se. Ahoj, jsem Terry. Aha. Uvidíme se později. Ahoj. Víš co, najdu to sama. Díky. Tak jo. No? Co to mělo znamenat? Co jsem řekla? Proč si na ně útočila? 315. Promiň, moc se omlouvám. Ahoj. Jsem Terry, tvoje spolubydlící. Skvělý. Myslela jsem, že mám pokoj jen sama pro sebe. Zhasni to blbý světlo. Promiň. Terry? Teto, to jsem já. Zaplať pámbu, táta už mi dvakrát volal. No, vlak měl zpoždění, ukradli mi sako a taxikář byl totálně ujetej. Jsi v pořádku? Jsem. Tak zavoláme tátovi, jo? Nic jinýho nám ani nezbývá. Jdem na to. Tak co, slyšíš? Ano, jsem tady. Terezo, to jsi ty? Jo, to jsem já. Máma je tam? Už si bere druhý telefon. Ahoj, Terry. Proč to trvalo tak dlouho? Čekáme na telefon 4 hodiny. Omlouváme se, Simone, vlak měl zpoždění. Jo. Tak co hodláte podniknout první večer? Díváme se na televizi. Co? Díváme se na televizi. Večeříme. Tak co děláte? Teď večeříme a díváme se na televizi. Ano. Myslel jsem, že nemáš televizi. Je to proti tvým uměleckým cítění. No, vidíš, nakonec ji mám. Překousla jsem to. To je jedno, hlavně, že jste doma. Jsi v pořádku, Terry? Jsem, jenom jsem strašně unavená. Musíš si odpočinout, zavolej zítra. A Nino? Ano? Neskaž mi moji holčičku. Je ti hodně podobná. Neboj, bude jen potetovaná s modrými vlasy a provdaná za rockera. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou, Terezo. Dobrou, mami a tati. Myslím na vás. Máme tě moc rádi. Myslím, že to funguje. Asi jo. Tak Pole, jsem tady. Doufám, že jsi šťastný. Terry, bydlím s tebou. Jo, Dennis. Všichni se posaďte. Posaďte se. Thank you.
Pokud si myslíte, že kdo neumí, tak učí, tak tito talentovaní muzikanti jsou vaši učitelé. Ale byl bych radši, kdybyste je brali jako své průvodce, takže vítejte v letním hudebním programu Bristol Hillman. Rád bych vás upozornil na množství talentovaných studentů, kteří se sem bohužel nedostali. Tak, tohle léto nebudete jenom nabývat vědomosti, ale budeme testovat vaše limity, experimentovat, poskytovat nové zkušenosti. Budeme rozvíjet váš hlas a uměleckou osobnost, kterým dáme vlastní individuální tvář. Nyní informace. Vycházky jsou do 10, o víkendu do 11. Za požití alkoholu nebo drog bude okamžité vyloučení. Tohle je LA, lidi. Buďte rozumní. Choďte ve dvojicích. Nakonec stipendium. Za 3 týdny, poslední den kurzu, bude závěrečné představení, kde ukážete, co ve vás je. A jeden z vás vyhraje stipendium $10,000 na studium hudby. To je dost dobré, že? Takže pilně pracujte a bavte se. A teď zmizte. Tak ahoj. Ahoj. Dali jsme jí 3 šance, ty promarnila. Pošlete ji, odkud přišla, nemám zájem. Najděte si místo, jmenuji se pan Torvel. Jste moje třída. Máme 3 týdny, abychom se naučili neuvěřitelně těžký chorál. Možná se nám to nepodaří, ale aspoň se o to pokusíme, ano? Takže v chorálu je 5 sólových partů, pouze 5 z vás bude mít možnost zpívat sólo před touhle třídou. Vyberu si je sám. Během 2 týdnů podle jejich pracovní aktivity, plnění úkolů a ani nevím proč. Pokud jste nepochopili, vysvětlím. Rozdělím si vás do skupin po 4. Ano, podívejte se na moje prsty. 1 pro každou část neúnosně těžké kontrapunktní harmonie na konci díla. Pěkně vás potrápí, ale když to chytnete, tak to bude krásné. Vy. První skupina. Ahoj, Jay, ty válíš. Tak se k nám přidej. Kolik z vás může identifikovat ten tón? Vítám, co je to za notu? H? To je B. Schopnost poznat notu, kterou slyšíte, je velký vklad. Ti z vás, kteří ho nemají, musí o to pilněji pracovat. Je to stejné jako schopnost číst hudbu z not. Vaše možnosti se rozšiřují, když se podíváte na partituru, kde vidíte noty na stránce a v hlavě. Okamžitě přesně slyšíte každý tón. A právě tuhle schopnost budeme rozvíjet v individuálních hodinách společně. Prosím tě, promiň mi to, nestalo se ti nic? Ne, nic mi není, měla jsem se dívat na cestu. Zavinil jsem to já, neměl jsem tu sedět, ale stát. Ah!
Úžasný. Oh. Ona nic netuší. Oh. Ahoj, tak jak je? Nemůže být líp. Nemám se přestěhovat, když ti tolik překážím. Počkej, to ne. Jenom mám pocit, že jsem ti trnem v oku. Takhle to vůbec není. Ale jsem tady kvůli stipendiu. A jsem zaměřená jenom na to. No, to zní hodně osobně. Ale prosím tě, nezkoušej to na mě. Kvůli těm penězům stojíme proti sobě. Takže se soustředím jenom na hudbu. A s nikým se nekamarádím. Už jsem se na to zvykla. Je to jasný? Jo, jasný. Tak jo. Ahoj, pane Torvele. Ahoj, Robin. Dělala jsem ta cvičení, co jste mi v loni dal, a pomohlo mi to. Jenom jsem vám chtěla poděkovat. Není zač. Jo, a chtěla bych zpívat ta sola. Dobře, podívám se na to. Děkuji, pane Torvele. A špatný tón. To jsem byla já. Ano, my víme. A vy jste... Terry Fletcherová. Poznal jsem vás. Ta dívka z DVD. Terry Fletcherová, pamatujte si, že téma vychází z harmonie ruku... Fuj, nikdo nespívá přesně. Kapiš? Že jo, Robin. Trrr. Tak ještě jednou. Raz, dva, tři, čtyři. Vesně, zapomněla jsem si knihy. Je to váš čas, kterým plýtváte. Běžte prosím k pultu. Zaspívejte z listu první stran. Bránice. Zapojte víc vaši bránici. Vzduch jde dovnitř, bránice ven, břicho má vypadat tlustě. Ahoj, jak je?
každopádně dík. Jseš vážně podivín, víš to? Nepřinese štěstí, pokud ji neobrátíš. A teď už je to jenom obyčejná mince. Přinese štěstí jiným. Páni. Neslyšel jsi o budování vlastního štěstí? A proč ne? Mince pro štěstí. Že jsi Angličan v LA? Naši si řekli, že se spolu můžou hádat i tady, že je to jedno. Vážně, hádali se pořád. A pak si v tom chaosu objevil hudbu? Hudba byla všechno, co jsem měl. Zachránila mi život. Takže hudba je tvoje vyšší moc. Pořádná. Podívej se kolem. Tohle město, tyhle lidi, celý život a hudba. Taky chci dělat hudbu. Neumím si představit lepší život. Stýská se ti? Trochu jo. Nevím, nemám to zrovna lehký. Tak do toho. Právě jsem udělal zpověď jak hollywoodský příběh, tak mi ho taky řekni. Jo. Vybourali jsme se s bráchou ten den, kdy skončila škola. Nějaký opilý řidič jel na červenou a... Ahoj, Terry! Pojď sem! Nezlob se, Terry, musím jít. Mám s někým schůzku. Bude s tebou Dennis. Ahoj! To byl Jay, nebo ne? Jo. No ne, snad tě nebalí. Ani bych neřekla. Měla bys být šťastná. To je kluk pro tebe. Slyšela jsem, že je na panik. A ty jsi přímo zářnej příklad nevinnosti. Co? Tak se podívej na svý vlasy, šaty. A jak mluvíš? Ty jsi malý lord v ženským vydání. No teda, to jsem ještě neslyšela. Tak jo, beru to. Nejseš lord. Ty hraješ přes zesilovač? Jo, mý učitelé se na mě zlobí, že časem přijdu o uši. Ale mně se ten zvuk líbí. Haló? Ahoj, miláčku. Táta s tebou chce mluvit. Simone, zvedni to. Ahoj, srdíčko. Už ses tam zabydlela? Jo, všechno je v pořádku. Hrozně mi chybíš. Ty mě taky, tati. To znělo jako siréna. Ne, to nic nebylo. Znělo to jako siréna a bylo to dost blízko. Sousedům vedle se spustil v autě alarm. Musím to jít říct policii. Ještě zavolám, jo? Měj se. Dobře, zlatíčko. Terry, počkej. Terry? Tohle mě zničí. King of kings. Forever and ever. Alleluja, alleluja. And Lord our Lord. Forever and ever. Alleluja, alleluja. King of kings. Forever and ever. Alleluja, alleluja. Sakra, tenhle tón nikdy nezaspívám. Já ano. Problém, dámy? Ano, myslím, že někteří z nás by to měli procvičovat i mimo vyučování. Neříkej! Proč to raději nenecháte na mě? Tak jo, pro dnešek to stačí, už můžete vypadnout. Slečno Fletcherová. Já to vzdávám,
Co se stalo s tou dívkou z DVD? Promiňte? Živá, veselá, talentovaná dívka zmizela? Vůbec nevím, o čem mluvíte. Poslala jsem písně na CDčku. Ne, máme taky DVD. Přišlo pozdě. Málem jsme se na něj nepodívali, ale to, že jste tady, je hlavně díky němu. Nic jiného jsem neposílala. Nemám ani ponětí, o co jde. Ne? Takže mi dovolte, abych vás seznámil s jednou fascinující dámou. Možná vás bude inspirovat. Jako nás. Terry je moje sestra a moje nejoblíbenější bytost. Má ráda výzvu, má úspěch, když se popožene, a lidi, kteří to dokážou, nežijou ve Flagstaffu. A Terry si zaslouží učit se od nejlepších. Už teď je dobrá, ale může být skvělá. A nebudete zklamáni. Terry? Terry? Terry! Terry! No prosím, vždyť říkám, že sem nepatří. Je po představení. Můžeš odejít. Ať je to cokoliv, nemůžeš odjet. To je zbabělý. Co tady vlastně děláš? To, co ostatní lidi. Muziku. Vyhýbám se brigádě. Myslím u mě ve dveřích. Hele, na chvíli odtud vypadneme. Nebuď hloupá. Tvůj kufr ti neuteče. A ty mi taky neutečeš. Seděla jsem vedle něho. Umřel a já ne. Chápeš? A já nevím proč. Chybí mi. Chvíli jsem si už začala užívat život, ale ten hlas je někde v mý hlavě. A říká, jak by sis mohla užívat, když Paul je mrtvý? Ne, takhle se nemůžeš obviňovat. Tomu nerozumíš. Byla to moje chyba. Přemluvila jsem ho, aby šel. Neměla jsem riskovat. Ale Terry, na červenou jezdí idioti. Byla to smůla. Špatně načasovaný. To je všechno. Nebyl jsi u toho. Podívej, nedovedu si představit, že si tím prošla. Ale ze zkušenosti vím, že se k tomu nesmíš vracet. Neboj se. Kašli na to, kašli na stipendium. Žij si podle vlastních pravidel a získej to, co chceš. To je důležitý. Ale Jay, já lidem lžu. Musela jsem lhát, abych tu byla. No a co? Teď jsi tady. Je to tak jednoduchý. Udělala si jenom to, co jsi musela. Proč se o mě tak zajímáš? Nevím. Prostě... Líbíš se mi. A Robin do toho zapadá jak? Seznámili jsme se tu loni. A měli jsme spolu románek. Ale už je to pryč. Robin to ví? Někteří lidi na tobě visej, i když by tě měli nechat. La la.
Děkuji. Nedělám to proto, abych vás trápil, jen si myslím, že jste teprve někde v půli cesty. Slečno Fletcherová, prosím. Budete zpívat první hlas. Ráda. Mluvil jsem který? Bing. Dobře, vezmeme si třetí část. Od začátku. Jsou všichni připraveni? Raz, dva, tři, čtyři. Alleluja, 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 alleluja. Dobrý den. Co to je? Možná, že Jordany pro vás není. Zkusíme něco jiného. Víte, já si toho cením, pane Vesne, ale ráda bych se vrátila k tomu původnímu. Chtěla bych zkusit, jestli dnes udržím tempo. Děkuji. Co tady děláš? No, já... Dveře byly otevřený, slyšela jsem tě hrát. Nepřestávej. Ne, to je úplně v pořádku. Právě jsem skončil. Tady počkej. Promiň, jsem hrozně divnej, když píšu. Proč? Je to moje poezie a je dost slabá, teda, když ji zpívám. A chci, aby znamenala mnohem víc. Skládám písničky už od dětství a jejich aranžmá jsou jako laciný karikatury ze Sobotních novin. Zahraj mi to. To nejde. Není to hotový. Co pak si zapomněl? Dělej si svý věci a podle sebe. To si mi tuhle řekl. No hrej. Tak jo. You and me, can't you see how our hearts are one? Please believe and don't deceive. Now our journey's just begun. Sunlight in your hair makes my heart jump in the air. Dobře. Mám ráda hudbu. Moc. Já tak taky. Co třeba tohle? Jo, to se mi líbí. Jo? To je dobrý. O jaro, doba, kdy mladí šílí, aby se zamilovali. Viděli jste to? Je to divný, ta díra do mé hrudi, kde mám jindy srdce. Ale někdo mi ho vyrval a ani v nejmenším se nestará o to, že to udělala. Myslíš tu holku v černém svetru? Ta je naprosto šílená do hudby. Poslouchala jsem, jak cvičí a je bezvadná. Jen se podívá a... jsem... No, jsem. Lítáš v tom? Beznadějně. Už jsi s ní někdy mluvil? Ne, pracuju na tom, ale problém je, že si mě vůbec nevšímá. Co kdybych vás představila?
No, pak si ta nejlepší holka. Jay, líbí se mi. Ty si prostě umíš vybrat, vždycky jsem to říkal, že jo? Jo, to jo, říkal mi to. Máš k tomu můj souhlas. Promiň, že ruším. Jak se jmenuješ? Sloan. Vím, že spolu nechodíme do stejné třídy, ale já jsem se s tebou chtěla seznámit. Dobře. A je tady jeden kluk, chápeš? Je moc pěkný a jmenuje se Kiwi a zamiloval se do tebe. Tak jsme si říkali, jestli by ses k nám v sobotu nepřipojila. Kiwi je divný jméno. A proč by se do mě zamiloval? To je blbý? No, někdy se s tím prostě nedá vůbec nic dělat. Chceme se sejít 7 hodin v hale. Půjdeme se někam najíst, jo? Tak, jo? Skvělý. Ahoj. Fakt dobrý. Bylo to divný, protože tapioka, když na někoho hodí. Jasně. Souhlasí. Aha, jsi roztomilá malá petunie, jsi. Sakra, blé. Držím tě. No tak mi to řekni. Dala ses dohromady s Jayem? No, tak trochu. Je skutečně milej. No a co Robin? Slečna věc. Prý je to za ním. Neříkej. Ty jsou povedený. Líbějí se ti? Jo. Máma má obchod s ulítlým oblečením. Má skvělej vkus. Opravdu? Jenom kdyby obchody šly líp. Dokonce i s mojí brigádou v potravinách a hraním na ulici, kde něco vydělám, sotva schrastíme peníze na školní. Proč myslíš, že chci to stipendium? Pojď sem. Chci, aby jsi oblíkla, co se ti líbí. Vážně? Zkus je. Donutila jsi mě. Ale já jsem šik. Vypadám jako, že jdu do klubu. Jel jsem se podívat na Terry. Zavolej Simon. Tak to je průšvih. Ahojte to. Sláva, chytla jsem. Kde? Volal táta, mlžela jsem, ale má podezření. Nevím sice proč, ale volala máma, že táta už je na cestě sem. Zdržím ho, jak to půjde, ale mohla bys hned přijet? Pane bože, jsme mrtví. Já jsem mrtvá. Hej, Jay! Uvidíme se zítra večer. Nastupujte si na cení nástupiště, doma do směr Palma. A očekáváme četné bouřky díky vysokým teplotám, které v posledních dnech ovládly celé území Palm Springs. Ahoj, Nino. Kde je? Nejdřív ti ale musím něco říct. Vážně? Jo. Tati! Chybíš mi. Taky mi hrozně chybíš. To chce panáka.
pořád nejdou. Třeba se vůbec neukážou. Přijdou. Každý holce trvá, než se vymódí. Dobře. Neboj. Díky. Ne, už. Do prčic. Počkej, stůj, neodcházej. To je krása. Ahoj, kluci. Omlouvám se. Ahoj, vypadáš skvěle. Jo. Tak jdeme. Měli bysme jít? Jo. Představte si, musela jsem předstírat, že jsem celou dobu byla tam. Moje teta přestavěla dům, takže když jsem hledala koupelnu, vešla jsem na záchod. Neříkej. Byla to sranda. A my jsme tě považovali za slušnou hodnou holku. A ty jsi morální úprchlík. A vůbec, řekni, kam nás vlastně vedeš? Uvidíte. Je dobrá. To teda je. Zahraj tohle. Pojďte sem. No to nemyslíš vážně? Ne, nemusím být všeho. Chodím přemýšlet. Je to opravdu pěkný. Tady nahoře to miluju. Taky bych chtěl mít takový místo. Když budeš hodnej, možná se s tebou podělím. Možná. Možná. Podle toho, o čem budeš přemýšlet. Ovšem. O snech, hudbě, budoucnosti, jestli ji mám. Neboj. Moc rychlý? Ještě ne. Tak počkám. Líbíš se mi. Moc. Taky se mi líbíš. Přemýšlel jsem o té písničce, co jsme dělali. Mohli bychom ji napsat pro náš závěrečný koncert. Budeš zpívat, já hrát. Rozdělíme si stipendium. A pak můžeme napsat něco hodnotného. Co říkáš? Jo. Chceš to zkusit znovu? Co? Ahoj, jak se máš? Dobře.
dobře, a ty? Já taky. Měla jsi hezký den? Jasně. No tohle. For a change in my condition, I'm not rich, but I know that the sun will shine for me. Ride with me, won't you take a ride with me? Tak jdeme, jdeme. Dneska vystupujou amatéři. Fuj, jseš hrozný. Zahod kytaru a přestaň. Jsou kritický. Jo. To bych řekl. Jdu se podívat, jestli se můžeme přihlásit. Co, Jay? Ne! Podívej, potřebujeme praxi. Dřív nebo později s tím začít musíme. Vypadni z jeviště! Běž se učit zpívat! Dobře, dobře! Stanley Wilson, dámy a pánové! Obrovský potlesk pro Stanleyho Wilsona! Ahoj. Jsem tak nervózní. Tak si představ, že obecenstvo je nahý. Blbej nápad. Jako další jsou tu Terry a Jay. Je to jejich první vystoupení v Blue Moon, takže je hezky přivítejte. Terry a Jay přicházejí. There's a light in me. Vem to znovu. There's a light in me. Halo, tady jsme. Má pravdu, otoč se. Počkej, co ti je? Jsem v pořádku. Viděla jsem... Ještě nejsem připravená. Já... Chtěl jsem počkat, ale... To je pro tebe. Na Paulův kříž. Pěkné. Zlepšujete se. Máme 10 minut, projdeme třetí část. Neviděli jste Terry? Já to můžu zaspívat, umím to i pospátku. Je to solo Terry, tak počkáme. Ale ještě tady není a stejně to nikdy nemůže zaspívat. Terry tvrdě pracovala, zaslouží si to. Ne, já si zasloužím to solo. Aha. Zdá se, že máte novou favoritku. Ahoj. No. Co je? Nechápu to. Jak se může proměnit neskutečně skvělý léto do dalšího, který je najednou úplně na prd? Promiň, Robin. Promluvíme si. Myslím, soukromně. Jo. Dobrý den, omlouvám se, že jsem tu nebyla. To je v pořádku a cítíte se líp? Co? Když jste nebyla na hodině.
Muselo vám být zlé. Škoda, chtěli jsme pracovat na vašem sólu. Nejsem na sólo připravená. Ale jste. Nevíte, jak jste se zlepšila, co jste tady? Ale ve třídě jsou mnohem lepší zpěváci, než jsem já. To posoudím já. Zítra to zkusíme znovu. Podívejte, Terry. Ve třídě je hodně lidí, kteří chtějí zpívat to sólo. A když o něj nemáte zájem, tak proč jste tady? Je to tak ponižující, měl jsi být přece se mnou. No jenže, neber si to tak. Stávají se horší věci, že jo? Jo, to stávají. Ale ne mě. Vždycky mám, co chci. Je sobecký to říkat? Možná trochu, jo. Ale měl jsi rád to špatný. Už si nevzpomínáš? No tak. Loni jsme spolu vycházeli dobře. Lidi se mění. Nejsem už stejný člověk jako loni. Ani ty ne. O tom nevím. Myslím, že bychom mohli být zase spolu. Jako v loni. Neviděl jsi, že je? Myslím, že je na zkušebně. Já vím, v čem je problém. Jsem špatná. Ale můžu být horší. Terry, počkej! Terry! Terry! Terry, počkej! Terry, počkej! Nech mě! Nech mě! Terry! Jay! Už za mnou nikdy nelez! Terry! Jsem blbá. V pořádku? To nic není. Omlouvám se, jestli jsem byl na vás moc tvrdý. Jen jsem chtěl, abyste věděla, že jsem tady jenom pro vás. Vždycky. Ano? Už vám někdo umřel? Ano. Nemůžu se z toho vzpamatovat. Jste umělkyně a umělci berou tyhle věci jinak než normální lidi. Podívejte se na Peci Kleinovou, Billie Holidayovou, mají to v hlasech. Nebo Vincent van Gogh uřízl si ucho, ale mohl malovat. Nakonec spáchal sebevraždu. To je pravda. To byl špatný příklad.
Jsem jen učitel hudby a ne psychiatr. Co dodat? Pokouším se vám říct, že umělci emoce vyjadřují, přinutí diváky, aby cítili to, co oni. A o tom to je, chápete? Musíte najít cestu, jak vzít, co je tady, a dát to sem. Sakra, kdo to je? To jsem já, pusťte mě! Jdi pryč, neotravuj! Ne, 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 já jenom chci mluvit s Terry. Otevřte mi dveře! Vypadá to, že je opilý. Myslíš? Hele, nebuď blbá, neotvírej dveře. Jenom ho přinutím, aby odešel, jo? Jay, musíš odejít. Počkej, počkej. Hned! Ne! Au! To bolí, strašně. Není to tak, jak si myslíš. Viděla jsem, jak ji líbáš. Držte hubu! Vydrž hubu! Terry, pojď. Já nelíbal ji, ona líbala mě. O, Terry, nech ho být a pojď, prosím. To nebylo rozumný takhle se opít, seš namol. Terry, já se o ní nezajímám, já chci tebe. Na koho si to hraješ, Terry? Můžeš nás na chvíli nechat. Podívej, stojím jen o tebe a ty to víš. Tak proč jsi to udělal? Proč jsi pil? Protože jsem neschopnej. Tohle na mě neskoušej. Neschopnost tě neomlouvá. Terry, musíte se hned někam přesunout. Jenže přes vrátnici ho v tomhle stavu neprovedu. Ne, já budu v pořádku. To nebudeš. Budu v pořádku, uvidíš. Musíš mi s ním pomoct na střechu. Není to příliš dramatický? Jsem v pořádku, ne? Nejseš a už to pochop. Miluju střechu. Je tady krásný vzduch. Za to z tebe to pěkně táhne. Trochu se motám. Drž ho! Pane bože, já jdu. Děkuju. Proč jsi to udělal? Není mi moc dobře. To se nedíví. Vstávej, už je den. Hrozně se omlouvám. To si nech. Ještě se na tebe zlobím. Tak pojď, jdeme. Francis, máš klíče od auta? Francis, klíče od auta! Pozvání na závěrečný koncert letních kurzů. Francis! Napsala jsem nový text. Musíme to naskoušet, aby jsme s tím mohli vystoupit. Jo. Tady jsou noty. Tak jo, kde začneme? Co třeba tím propojením? Dobře. Není to ono. Ještě jednou a vem to rychleji. Jasně. Přestaň. Teď doopravdy. Jedem. Poprvé to bylo fajn. Dobře, ale fajn nám nevyhraje stipendium.
Musí to být dobrý. Nevzdám to, dokud to nebude perfektní. Pěkně mě veď. It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter how long it takes. Believe in yourself and you'll fly. Co? Co jsi udělala? Ale oni ji vzali, Simone. Ze všech žadatelů z celé Ameriky vzali naši Terry. Tím chceš říct, že celou dobu byla tam? Takže vy jste mi lhali? Ty naše ani ne? Naše dcera se dostala do nejlepší hudební školy v celé zemi. Všichni jste mi lhali. Úplně všichni. Ale Terry tam chtěla jet. Paul chtěl taky, aby tam jela. Paul! Terry zase zpívá. Proč ti na tom nezáleží? Proboha, co se to s tebou stalo, Francis? Co se mnou stalo? Právě jsme ztratili syna a začali jsme ztrácet i dítě, které ještě máme. Já nedovolím, aby k tomu došlo. Já taky ne. Ještě je malá, je naše holčička. Jak ji mám chránit, když tu není? Musí se vrátit. Chci, aby byla doma. Chvíli ticho! Jsi ten nejhlasitější a nejhlučnější drsnej kretén na téhle planetě! Děkujeme a vítejte. Nastal čas seznámit vás s letošními kurzy. Byla to legrace a máme spoustu plánů. Dneska máme na programu závěrečná vystoupení a někteří z účinkujících budou doprovázeni členy orchestru naší školy. Pane Bože. Co je? Nemám Paulův křížek. Ne, bez něj nemůžu vystupovat. Terry, prošvihneš to. Neboj, vrátím se včas. Takže věnujte pozornost naší první účinkující slečně Robin Childersové. Tati? Zbal si věci, Terry. Jedeme domů. Tati, ne! Ani slovo, Terezo. Udělej to. Máma nás čeká dole. Jasně! Děkuji vám. Skvělé předvedení. Další účinkující je pan Engelbert Wilson. Engelbert? Neslyšela, zabal si věci. Tati,
Udělal si to Paulovi a teď to děláš i mně. Nezatahuj do toho Paula. Dobře, ale já se nehodlám všeho vzdát. Lhala si mi, Terry. Taky toho lituju, tati. Ale udělala jsem, co jsem musela. Chápeš? Nikoho neposloucháš a všichni se tě pak bojí. Doesn't even know! It belongs to a creature from outer space. Gentlemen. Time is running out. Tati, tohle místo bylo to nejhorší, nejobtížnější a nejlepší, co mě kdy potkalo. A je jedno, jak jsem se sem dostala. Promluvíme si až doma. Udělala jsem to, ale pro sebe a pro sebe to taky dokončím. Můžeš mě vzít domů, jestli chceš. Ale za chvilku vystupuju na koncertě. A bylo by pro mě vším, kdybyste mě s mámou podpořili. Strašně jsem tu dřela. A jsem skutečně dobrá. Chci, abyste mě slyšeli. Prosím, tati. Zůstaneme. A nyní v neposlední řadě Tereza Plečlová a Jay Corgan. Dámy a pánové, je mi líto, že musím Píseň jsme s Jayem napsali spolu a ráda bych ji věnovala mému bratrovi, Paulu Fletcherovi. Give up, no, I won't break down sooner than it seems.
Dokázala jsi to, jsi úžasná. To jsme oba. Nic nepřekoná to, co teď cítím. Máte to všechno? Vy taky? Jste si jisti? Tak dobře. Každý rok věnujeme 10 000 dolarů jako stipendium na studium hudby jednomu z posluchačů letních hudebních kurzů. Letošní program byl víc než jindy plný talentovaných a pilných studentů. Škoda, že máme jenom jedno stipendium, takže bez dalšího zdržování. Profesorský sbor hudební konzervatoře Bristol Hillman je potěšen, že dneska může předat tohle krásné stipendium Dennis Gilmorovi. Báječná. Děkuju. Bylo to překrásné. Musíš to mít prostě v genech. Neříkej. Teto, děkuju za všechno. Přála jsem ti, abys to stipendium vyhrála. Ne, mami, to nebylo možné. Hlavně, že jsem vystupovala, víš? Já vím. Byla jsi skvělá, Terry. Opravdu. Děkuju, tati. Chvilku si promluvíme, ano? Chci říct, že jsem neměl pravdu. Ne, nikdy bych ti nelhal. Nech mě mluvit, prosím. Já jsem se mýlil. Někdy jsem pěkně tvrdohlavý, to přece víš. Ale byl jsem pravděpodobně nejvíc hrdý ve svém životě, když jsem tě viděl. Chtěl jsem, aby tam byl Paul. Já taky. Ahoj. Fletcherovi máte úžasnou dceru. Děkuju. To jo. Doufám, že ji zase uvidíme. Možná byste mohli. Dobře. Terry. Hej, Terry, připoj se. V českém znění účinkovali Vladimíra Včelná, Tereza Grigarová, Drahomíra Kočová, Pavel Vacek, Milan Horský, Petr Kozlíček, Zora Besrlová, David Kaloč, Jana Štvrtecká a další. České znění připravili překlad a úprava českých dialogů Drahomíra Kočová, zvuk Dionýs Mikle, režie českého znění Aleš Jarý. Pro Palace Pictures vyrobilo Yes Production v roce 2006.